Ahoj lidi, vítám vás v mém úplně novém let's play na hru Section 8 Prejudice. Je to docela nová hra z roku 2011, myslím, že v únoru byla vydána. Hrajeme tam za Alexandra Korda. Je to něco jak Halo, jako ta hra na styl Halo. Takže je to docela, má to dobrou hratelnost, já už jsem tuhle hru jednou vyhrál. Takže se nebudeme ničím zdržovat a můžeme se do toho pustit. Dáme kampaň, new kampaň. Vidíte, má to jenom 8 misí, je to docela krátká hra, ale ty mise jsou dosti rozsáhlé. Takže dáme první misi na easy a můžeme se do toho pustit. Bude teď ukázka, takže se podívat. Budu mlčet, takže až bude. Mohli jste si všimnout nového intra na začátku. Snad se líbí, sice je 20 sekund, ale je propracovanější, myslím si, a můžeme se tedy pustit do hry. Takže teď bude ukázka, já se odmlčím a můžeme se dívat. With the earth depleted and dying, entire nations fled to colonize new worlds across the far reaches of space. Often a treacherous and deadly process, early efforts failed. A military force was created to pave the way for billions of settlers that terraform inhospitable worlds. Once colonization was complete, the military force was disbanded, and a new force, the Armored Infantry, was created as the guardians of a new utopian Earth and its colonies. Where are you getting your technology? Who's been manufacturing your weapons? You think you'll get answers? You don't even know the right questions! Captain Cord reported. General Stone, what did you want me to see? Is that Arm Commander Thorne? We caught him trying to flee Atlas. His ship's computers contained almost 100 years of highly classified USIF intel. How is that possible? The Arm is just a colonial militia. Even with an insider, they'd never get information that dated. Thorne isn't talking, and the Senate Command isn't either. They just keep sending waves of fresh reinforcements. Something has them spooked. We're Section 8. Spooked by what? I'm in position. Tak to byl hlavní boss, generál Salvador. Teď co pozabíjel naše kamoše. Jinak v každé misi máme kamoše. Kdyby chtěl někdo vědět. Jinak se to velmi dobře hraje, tato hra pracuje na Unreal Engineu 3, modifikovaném samozřejmě.
Takže to není moc náročné. Tady jsme my. Tak, jinak v této hře máme overdrive, což je rapidní zrychlení. No a teď klasicky budeme střílet. Tak až se nám objeví cíle. Jinak už dokončuji Medal of Honor Pacific Assault, ještě typuju, tak ještě máme misi v džungli jednu, pak letadla, taravu. A pak je konec, takže ještě tak typuju. A teď jestli chceme změnit myš, nechám to tak, jo, dobré. No a pak máme taravu, to je tak na tři, dvě části, letadla na jednu, ještě ta džungla na jednu, tak čtyři části ještě typuju Medal of Honoru. Tak. Se zaměřením. Tak, no a jinak tohle budu hrát, teď aspoň na chvilku pokoji Japonců budu mít. Race. No a teď se trilu, když se podržíte, tak vám to automaticky zaměří, to nebudu moc používat. Přeci lépe se měří normálně. Jinak v této misi je taky, teda v této hře je docela dlouhý trénink. Opět jako v Medal of Honoru. Tak, teď si vyměníme zbraň. Jinak teď ten Section 8 Prejudice, co hraju, mají svého předchůdce, Section 8 pouze. Tohle je přímé pokračování v příběhu. Tak máme jít za seržantem Gravesem. Tak zasprintíme k němu. Vidíte, to byl ten overdrive. Chceme automatické overdrive, jo. Tak, tu máme supply drop. Tu si můžeme dávat jiné zbraně, nebo tak. Teď si pojďme, máme si vzít repair tool, místo nože. Sice nůž je jedna z nejlepších zbraní, ale teď musíme to takhle. Pak si to vyměním. Tak, teď máme ten, zničit tuhle věž, granátama. Vidím to tak, že tomu hodím. Doprčic ne. Dobré. Tak a teď si to zpátky opravíme. Hold F display trajectors, ano. Máme to. Aha, ještě tam. Musíme to prvně ovládnout. Hacknout. Tak. A teď opravit ten minigun turret. Turret, nevím jak přesně anglicky. Počkat. Jo, už se to dokončilo, už to je naše. Až teď to můžeme opravit. Tak, už to skoro je. Tak a je to. Snad uslyšet. Jsem dal trochu vyšší zvuk ve hře, abyste taky slyšeli hru. Medal of Honor skoro nejde slyšet. Tak a teď tam máme zaběhnout tím overdrivem, ukážu vám to. Podržíte shift. Běžíte. Je to velmi super. Cool. Blackburn, další kamoš. Jinak v téhle hře nevím, ale když není to hlavní kamoš, nemá jako Blackburn nebo Graves něco napsané, tak se jmenuje Usif. Nevím, čím to je. Usif. Prostě. No, jdeme do dropship, do nějaké lodě. Teď bude seskakování. Protože v multiplayeru, jak hrajete, no tak se skakujete vždycky, jak zemřete z letadla. Můžete si seskočit, kde chcete. Vidíte, tady.
Teď nevím, jak se to dělá. Až budu v určité výšce. Ečkem. Mhm. Tak a teď už si vyberete, kde chcete jít. Tak a jste tady. Vidíte Yusif. A ten nevím, kdo je. Tak, jdeme tam, kde musíme. Moc jsem nepoletěl teda. Tady hned. Matthews, další kamoš. Tak. Teď bude trénink už normálně. Teď jako na rychlost. Budu teď natáčet, nevím, 18 minut? Nebo míň, uvidím ještě. Tak, teď máme jít... počkejte, demonstrace jetpack, jo. Poletět jetpackem. Tak, teď máme use konzole a už můžeme jít. Vidíte, čas nám běží. Já to tak proběhnu tady. Tak, přeletíme to. To prčic. No. Tak, teď máme tam, postřílet ty. Tak, tu si to přeskočíme. A nemusíme to přeskočit overdrivem. Můžeme to jetpackem normálně. Jenom v tom tréninku je dobrý ten CTRL, protože jinak se ti nepřátelé tak rychle pohybují. To tam proletíme celé, to teď bude dobrý. Tak, tu máme mini. Můžeme rozstřílet, no nejdou rozstřílet. To tu nějak proběhnu. Sakra. Ne, dobré. Tak, 65 vteřin. Tak, teď máme jít za Stonem asi. Naším velitelem. Tak, nebo generálem přímo. Jo. V této hře máme život jak v Call of Duty třeba, jenom je vidíte, jak se vám nabíjí a tak. To je dobré. Jinak ten overdrive se taky nabíjí v levém horním rohu, v pravém horním rohu vidíte. Třeba jak běžím. Teď v pravém horním rohu, jak se ubírá, i jetpack se ubírá. Taky tam můžete vidět. Už jsem tady asi. Tu je ten General Stone. Máme jít do nějaké Sentry Tower. A jo, už vím, jak si to uložím, teda jak udělám ten part. Půjdu k té věži a pak se objeví nepřátelé. Tak já to tam uložím v té věži, vlastně to se ukládá samo. Takže já dojdu k té věži, až se objeví nepřátelé, tak bude další část pak. Protože pak bych zase dlouho porážel a dokonce mise. To je takový úvodní part, takže se tu střílet moc nebude. Jenom na tréninkové panáky. Tak, tu je ta věž. Myslím, že to je ona, jo. Teď se objeví nepřátelé, ukázka. Takže tento part bude kratší, no. Nevadí. Vidíte, tu máme mrtvého kamoše. Nepřátelské nálety. Všechno je zničené. No. To by bylo k této části vše. V příští části, ahoj.